Za celý tým Ripley myslím, že můžu mluvit. Chtěli bychom poděkovat za tu ohromnou podporu, kterou nám celý rok věnujete. Třeba počet fanoušků na Facebooku, to je podle mě fantastické číslo. Abyste věděli, že to myslíme vážně, dáme prostor mladým. Tohle je příspěvek od Masterminda. Myslíš Masterminda? Tak. Ahojky, rošťáci a roštěnky. Dnes jsem zavítal do pořadu Žeplaj, abych vás naučil, jak se stát pravými profesionálními hráči a abyste byli skoro tak dobří, jako jsem já. Pro ty, co mě neznají, se jmenuji Vojtík a pro ty, co mě znají, se jmenuji taky Vojtík a jsem pravým profesionálním hráčem. Dnes se naučíme základní pohyby a kroky k vítězství a taky se naučíme hrát hry tak, abychom je jenom nehráli, ale i vyhráli. Ano. Hry se rozdělují do několika kategorií. Dvě základní z nich jsou First Failing a Have to Play. First Failing je, když hrajete hru poprvé, a Have to Play, když už ji umíte. Základem všeho je nedělat se bát ve hrách, což můžete například natrénovat ve hře Amnesia The Dark Descent. Věřte mi, ty se vás bojí daleko více než vy jich, musíte k ním postupovat s klidem a odvážností jako já. A vždy musíte znát správnou cestu k vítězství. K tomu vám nejvíce pomůže mapička, která se většinou nachází v nějakém rohu. Některé hry jsou ale velice interaktivní, například Minižreft, ve kterém můžete kopat tak dlouho, dokud něco nevykopete. Nebo třeba Tetris, ve kterém se snažíte dobře zaparkovat auta. Jsou to malé hry, protože jsou v nich kostičky a zabírají málo místa. Hlavně nezabírají žádné místo nalevo, což mi většinou píšou ostatní hry. Další interaktivní hrou je například Limbžov, kde tvůrci radši zvolili pouze černé a bílé barvy, čímž ušetřili taky kupu místa. V některých hrách, jako například Center Strike Zurs, Bjules der Mafia 4, Need for Speed nebo v mém oblíbeném GTA, se vám může zdát, že někoho budete muset zabít. Ale nebojte se, pravda je trošku jiná. Hry jsou udělány tak, abyste nikdy nikomu nemohli ublížit, vždy pro ostatní přijede buď záchranná služba, nebo se děje odehrává v paralelním vesmíru, kde se nestřílí ostrými náboji, ale uspávacími šipkami. A nebo se nacházíte v interkontinentálním prostředí vašich snů od postavičky, za kterou hrajete. Pro dívky, jen se chtějí stát hlavními hrdinkami například ve hře Rodiny Dezimových, doporučuji, aby hru brali sportovně a tak, jak by byla reálná. Snažte se vždy vyřešit své neřešitelné problémy. Dámy a pánové, čas mě tlačí a tak jsem vám chtěl říct ten špičku vysokého ledového ledovce z ledu. Pokud se o profesionálním herním hraní her chcete dozvědět více, můžete navštívit můj žanel na Just to Be. Po případě se mě na něco zeptat, velice rád vám poradím. Přeji vám hodně profesionální nový rok, ať jste skoro tak dobrými, jako jsem já, když to není možné. Tak se mějte hezky, ahoj. Ahoj.